má podklady. Mám to. Ideální bude, když slezete z toho kola. Jo. No. Ten krígl si dejte tady na ten přední nosič. Tak, a teď pojďte tady bokem, jo? Tady k nachodí. Kolik jste toho vypil, pane? A boli tam iba pivečka. Iba pivečka? No nějakých 8. 8 piv? No. Něco já vím, že to je hodně. No je to dost, no. Zajímavé, když na tom kole jedete takovým způsobem. A jakým způsobem? Jak můžeme vědět? Takže jedete zleva doprava. Přes celou šíři silnice. Tak pane, tímto vás jménem zákona vyzývám, abyste vykonal lechovou zkoušku. Tak. Jo, takže po dobu tónu foukněte do přístroje. Tak, první dechová zkouška nám ukazuje hodnotu 2,64 promile. 2,64. To je docela velmi vysoká hodnota. Takže ještě nesobí dva? Ne, za 5 minut si uděláme ještě jednu dechovou zkoušku, aby jsme viděli, jestli vám jo, ale hodnota alkoholu stoupá. Ale násobí se to ještě dvoma? Ne, to se nenásobí. Jo. Před 0,11, 3,30. Kdybych mal 5 promile, tak bych se díval, že bych zašel na kolesa. To já rozhodně. Tak můžete zobnout tady, nestojíte zády k té vozovce. Já si potřebuji fotku, jo? Jo. Dobře, že nemáte doklad o tožnosti, takže si vás potřebuji vyfotit. Tak se usmějem. Tak se smějte. Aspoň to bude veselý.